Štěler, výbor Prahu 11. Já bych měl dotaz na budoucího paní starostu Dohnala. Když jsme tady slyšeli od vašeho kolegy, pana Dušky, že se začne velmi intenzivní výstavba, hlavně bytová na Jižním městě, tak počítám, že první projekty budou Nodom a Central Group na těch, tam u vás na Trojmezí, děkuju. Doufám, že určitě stáhnete všechny žaloby a vyrazíte vstříc Kunzíckům, jak tím Rosákům, tak panu Konovskýmu. Původně jsem taky nechtěl zdržovat dnešní zastupitelstvo, ale asi cítím potřebu se vyjádřit. Zaznělo tady spoustu různých názorů, já myslím, že pramení z nejistoty, možná z neznalosti a možná z nějakých obav, které ani nejsem schopen dneska specifikovat, protože některým lidem opravdu do mozkových závitů nevidím. Co můžu konstatovat, jsou fakta. Piráti zatím neodhlasovali žádný developerský záměr. Už jsme byli ale bohužel několikrát dnes označeni za betonáře, lidi, kteří chtějí na Jižním městě prosazovat masivní bytovou výstavbu a podobné věci. Takže prosím, aby ti lidé, kteří toto tvrdí, to tvrdit přestali a konstatovali, že je potřeba nejdřív vlastně nechat Piráty, aby se k těm věcem vyjádřili, například hlasováním v radě, případně v zastupitelstvu. Dneska tam máme minimálně jeden bod, který souvisí s developmentem společnosti Passer Invest a týká se lokality Interlou. Takže prosím, potom hodnoťme tyto věci a nepředjímejme a nefabulujme. Tak to je asi k tomu developmentu. Potom druhá věc, ta se týká, zaznělo výboru územního rozvoje, tam bych asi potvrdil slova paní Marty Šorfové o tom, že ten výbor potřebuje nějakým způsobem rozvést tu svoji činnost a hlavně spočívá v tom, že potřeba zapojit obyvatele. Tady bohužel v historii se dělo to, že schůzky, které byly v rámci developmentu, tak byly organizovány tak, že třeba na ně přišli jenom určití lidé, kteří byli zapojeni třeba nebo nějakým způsobem nasměrováni konkrétními politickými stranami. A v podstatě ten územní rozvoj je politické téma. To tak nemá být. Má to být občanské téma. Mají chodit lidé, kteří mají o ten development zájem, chtějí informace a chtějí ty informace korektní. To znamená, nemá to být ohýbáno směrem do politiky, ale má to být ohýbáno směrem pro blaho občanů. Oni potřebují informace, oni se potřebují něco dozvědět, potřebují fakta. Na základě nich, ať si udělají úsudek. Tak to je třeba i předmětem toho, aby ty výbory územního rozvoje probíhaly veřejně třeba v objektech městské části, tím nemyslím na radnici, ale třeba v tělocvičnách, anebo v nějakých třeba školních zařízeních a podobně. I v zahradě jsou místa, kde by se dal výbor územního rozvoje svolat a jednat. Takže to je asi další věc. K tomu potřebujeme samozřejmě spoustu materiálu, připravit se na ty věci, komunikovat ty věci jak s IPRem, tak se zástupci odboru územního rozvoje na magistrátu hlavního města Prahy. A to všechno vyžaduje čas. A pokud někdo chodí do zaměstnání, tak ty věci prostě není schopen dělat a nemá to ten užitek. Takže to je k tomu, proč ten územní výbor územního rozvoje životního prostředí chceme obohatit o dva uvolněné členy zastupitelstva. Tak potom PR oddělení. PR oddělení, já říkám za sebe, nemáme. My máme sice nějakou, řeknu, skupinu lidí, kteří se tomu věnují, ale já bych chtěl vybudovat, pokud budu zvolen starostou, standardní public relations oddělení, které opravdu bude Jižní město prosazovat a mediálně zviditelňovat v rámci celé České republiky. V současné chvíli je na Jižní město v podstatě známo tím, že nemělo 4 měsíce koalice, stali jsme se poslední městskou částí v Praze, kdy v podstatě neexistovala zatím dohoda. Ta dohoda je dneska na stole, je veřejně přístupná a všichni zastupitelé, pokud měli zájem, tak se s ní mohli seznámit na fóru Pirátské strany, kde jediná politická strana tuto věc hlasovala veřejně a výsledkem 12:1 byla odhlasována z 13 členů místního sdružení. Takže to je k koaliční smlouvě a k tomu Publish Relations bych ještě doplnil, že cíl je, aby opravdu Jižní město nebylo skanzem, aby tady nebyl
v podstatě problém u lidí se za to jižní město postavit, aby byla radost tady bydlet, aby se ty věci koordinovaly s obyvateli jižního města nebo s lidmi, kteří tu bydlí, protože všichni tu nemají trvalý pobyt, ale aby ten trvalý pobyt tady třeba měli a řeknu, místo té stagnace, která tu je v počtu obyvatel, kdy jsme měli 83 tisíc obyvatel před asi 15, skoro 20 lety a dneska máme 77 600, tak se dostáváme do bodu, že jižní město stárne a mladí tu nejsou. Takže proto i PR oddělení. Děkuji. Děkuji. A další technická panku, starší. Hnutí pro Prahu 11, tak od pana Dohnala jsme tady slyšeli spoustu prázdných floskulí, mě to zase připomínalo projev ze 70. Já k jedné věci samozřejmě, pan Dohnal je obětí článku třeba pana Urbánka, že jistý město stárne. Jako to pískáš. Až budete mít opravdu technickou, tak se přihlašte, pan Vašíček. Robert Vašíček, Svoboda přímá demokracie, to mě Okamura SPD. Dávám procedurální návrh na zařazení bodu umělé zvýšení počtu obyvatel Prahy 11, Žáka, development a zabetonování volných prostranství na Praze 11 podle Pirátů. Prosím přerušit bod číslo 5 a projednat i hned. Nesu návrhovému výboru. Děkuji. To nemusíte nést návrhovému výboru, to přehlasuje okamžitě. Připravte hlasování, prosím. Víte, o čem budeme hlasovat? Hlasování jubilejní 40. Pro 12, 21 proti, 10 nehlasovalo, tento protinávrh, návrh zařazen nebyl. Prosím, pokračujeme v rozpravě. Paní Zelenková. Gracias.